Přeji vám krásný den. Vítejte u tohoto videa, které bych ráda věnovala nadcházející události, kterou je jarní rovnodennost a která proběhne v pondělí 20. března ve 22:24. Proč právě chci hovořit o jarní rovnodennosti? Stejně tak jako podzimní rovnodennost anebo slunovraty jsou velmi důležité milníky v životě lidstva, planety, ale i vesmíru. A energeticky nás velmi podporují, pomáhají nám na té cestě změn, na té cestě k návratu k sobě. A konkrétně tato jarní rovnodennost je zaměřena na naši vnitřní harmonii, na naši vnitřní rovnováhu. Ona vlastně každá rovnodennost je zaměřená na rovnováhu, ale ta letošní jarní rovnodennost nás podporuje v tom, abychom v sobě ukotvili tu rovnováhu a tu harmonii, protože z pozice a z prostoru rovnováhy a harmonie my dokážeme potom mnohem vědomějc skutečně tvořit ten život takový, jaký ho chceme mít. Pokud my vstoupíme, ukotvíme se v té vnitřní rovnováze a harmonii, tak se dostáváme do souladu sami se sebou. Tím pádem se nám aktivuje ta naše pradávná schopnost, kterou v sobě máme, tak, abychom si skutečně tvořili takový život, jaký chceme žít. Abychom si uvědomili, kde máme třeba naše limity a ty limity z toho života propustili. A abychom se víc zaměřili na to, co nám do toho života přináší to pozitivní, co nás podporuje, co podporuje ty naše dary, ty naše talenty, a to, kým skutečně jsme, protože každý člověk je naprosto jedinečný. Pokud my nejsme v té rovnováze, v té vnitřní autoritě, tak energeticky potom přitahujeme do života události, které bychom vlastně ani nemuseli prožívat. A to jsou různé zbytečné problémy, strachy, neustále se točení v kruhu, neustále opakování určitých událostí v životě, které se jakoby nabalují jedna na druhou a pro které třeba v tu chvíli nemáme nebo neumíme vymyslet nějaké řešení. A ta pozice té vnitřní harmonie, ten prostor té rovnováhy, není o tom, že je život jako celkově zalitý sluncem a že nemáme žádné starosti nebo žádné negativní emoce. To všechno je i součástí života, ale s čím my si dokážeme na té energetické úrovni poradit. To znamená, že nás to posune, nebo že nás to v nějaké oblasti uzdraví, nebo že díky tomu v nějaké oblasti vyrosteme. Ale není to o tom, že bychom zůstali na jednom místě, že bychom stagnovali a že bychom se neustále točili v kruhu. Ten prostor té naší vnitřní rovnováhy je naše tvůrčí síla. A já jako ke každé rovnodennosti, ke každému slunovratu vytvářím vždycky meditační proces, který pomáhá nebo je takovým průvodcem právě k tomu našemu zdroji, k té naší pradávné schopnosti. A není to klasická meditace, je to proces, ve kterém jdeme k sobě, jdeme do té naší síly, jdeme k té moudrosti a dokážeme přepsat díky tomu různé podvědomé vzorce, rozpustit různé emoční bloky, nezdravé strachy a napojit se na ten náš zdroj, který je tvořivý. Tuto meditaci budu pro vás tvořit aktuálně a díky ní vy si v sobě budete moci ukotvit tu rovnováhu a tu harmonii, která potom v praxi funguje tak, že dokážete mnohem lépe najít řešení, mnohem lépe přitahovat události, které vám do života přinesou další možnosti a to nejlepší možné řešení. V té meditaci si dokážete rozpustit některé limity a některé podvědomé vzorce. Já jsem se rozhodla, že k této meditaci jarní rovnodennosti, kterou jsem nazvala Klíč k tvoření nové reality, ještě vám dát dva dárky, a to další meditační proces vědomé tvoření života, díky kterému vy se dokážete více propojit ještě s tím vaším zdrojem a po praktikování těchto meditací daleko víc se postavíte do své síly a potom ještě s 50% slevou
vám nabídnout můj online program Magnetická mysl a zákon přitažlivosti, která je také o vědomém tvoření života. Pokud vás toto zaujalo, tak mrkněte pod video, tam najdete odkaz. Jinak bych ráda ještě řekla, že tato akce bude trvat jenom do 23. března do půlnoci, tak jenom, abyste ji nepropásli. A ty meditace vám samozřejmě zůstanou, i ten online program vám zůstane. A tyto meditace, jak ta jarní rovnodennost, tím, že je to o rovnováze, o harmonii, a ta druhá o vědomém tvoření, tak s ní vlastně můžete pracovat pořád. A když těmito meditačními procesy budete procházet pravidelně, systematicky, tak už za 21 dní až 2 měsíce opravdu začnete pociťovat výsledky. Uvidíte, jak se ve vašem životě mění okolnosti, jak se mění vaše okolí. A to je proto, že vy něco budete měnit v sobě. A to, co vás v životě trápilo dlouhodobě, tak začne ztrácet na síle. A naopak to, co je pro vás pozitivní a přínosné, tak bude proudit do vašeho života. Já vám děkuji za pozornost a pokud se rozhodnete pro tyto meditační procesy, jak pro jarní rovnodennost, tak pro vědomé tvoření a třeba i pro online program Magnetická mysl a zákon přitažlivosti, tak já budu moc ráda, když mi potom napíšete, buď tady pod video nebo do e-mailu, jak se vám s těmito meditacemi i s tím programem pracuje a co vám to hlavně do života přináší, co nového se ve vašem životě změnilo a stalo. Tak ještě jednou děkuji a příště se budu těšit na viděnou.